Dobré dopoledne, vážení vejprničtí občané. Dobré dopoledne vám všem, kteří jste v tomto studeném dopoledni přišli si připomenout 69. výročí osvobození naší země a Vejprnic. Dovolte mi, abych mezi námi přivítal zastupitelku Plzeňského kraje a kandidátku do voleb v Evropském parlamentu, magistru Radku Trilčovou, abych mezi námi přivítal starostu naší obce, pana magistra Pavla Karpíška a předal mu slovo. Dobré dopoledne, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych já vás přivítal na dnešním slavnostním aktu, kdy si připomínáme 69. výročí osvobození Vejprnic americkou armádou. Tento akt považuji jako akt díku, kdy připomínáme, že spojenecké armády tisíce kilometrů od svých domovů za cenu rizika, že položí vlastní život, přivezli svobodu a demokracii do Evropy. Dovolím si při této příležitosti připomenout i pár čísel, který přímo s tímto nesouvisí. V letošním roce je to 100 let, kdy začala první světová válka, první obrovský válečný konflikt na území Evropy. Při této příležitosti si také připomínáme položením kytice u památníku padlých našich spoluobčanů právě v první světové válce. V letošním roce je to 75 let, kdy začala okupace České republiky, kdy začala druhá světová válka. Nejstrašnější válka s největším počtem obětí v historii lidstva. Je to 25 let, kdy si připomeneme rok 89, kdy jsme opět dobu nesvobody mohli po sametové revoluci užívat svobody a demokracii. Další číslo, 10 let. V letošním roce si připomínáme 10 let od vstupu do Evropské unie. Evropská unie začínala jako spolupracující organizace suverénních evropských států nejprve na ekonomické, hospodářské bázi a později se stala politickým projektem. Možná často připomínáme, nadáváme na spoustu byrokracie, na spoustu nesmyslných nařízení, ale přesto si myslím, že je důležité, že i Česká republika je součástí tohoto společenství, neboť zaručuje určitou spolupráci a mír v Evropě. A možná ještě jedno číslo, je to rok nebo necelý rok, kdy začal v jednom státě konflikt o tom, kam bude směrovat dál své poslání. Je to relativně vzdálená Ukrajina. Přesto myslím, že je nutný i toto připomínat, kdy se lidé v jedné zemi mezi sebou střílí a rozhodují si, jestli budou směřovat k západní demokracii či autoritářskému východnímu bloku. Zdánlivě vzdálená země, ale konflikt, který je na hranici Evropy, tak jako vznikaly i minulé konflikty, může přinést obrovský problém nejen do této země, ale do celé Evropy a světa. Proto jsem rád, že i vaší přítomností symbolicky připomínáme, že je nutné boj za svobodu vždy připomenout, protože ne vždycky svoboda a demokracie byla v Evropě samozřejmostí. Já bych při této příležitosti chtěl také poděkovat členům klubu 3. armády Plzeň a Old Car Rangers Praha, kdy tradičně přítomností s historickými vozidly a v historických uniformách připomínají atmosféru roku 45, kdy tam přivezli svobodu spojenecké armády. Takže i jim patří dík a samozřejmě i vám, že se svojí přítomností zde připomínáte oběti spojeneckých vojáků. Za to vám děkuji. A nyní bych požádal pana místostarostu Jiřího Valenčata a Radku Trčovou, aby položili nejprve věnec památníku obětem první světové války.
Já bych ještě možná připomněl jednu věc, což je ve Výplnicích tradicí. Při této příležitosti vždycky následně pokládáme věnec i na místní popraviště, kde v době Heidrichiády zemřelo řada občanů naší republiky. A nově v letošním roce jsme také položili věnec naproti loni odhalené pamětní desce našeho rodáka Josefa Žižky, který významně působil v odboji při druhé světové válce. Starostu, abychom položili věnec také samozřejmě památníku našim osvoboditelům. Přišli připomenout si osvobození naší obce spojeneckou armádou a nyní máme ještě chvíli, než nám armáda odjede, možnost využít si i na nás si před hasičárnou prohlídnout historickou techniku. Takže ještě jednou děkuji a někdy příště nashledanou. Что-то, наверное.